Dobrý den, milí diváci. V úvodu Veselského magazínu se ještě jednou vrátíme k ustavujícímu zastupitelstvu. Jednalo se na něm totiž také o složení jednotlivých výborů zastupitelstva. Veselští zastupitelé nevolili na svém prvním zasedání po komunálních volbách jen kompletní vedení města. Kromě starosty, obou místostarostů a radních schválili také členy výboru zastupitelstva. Ze zákona je povinnost zřídit dva výbory. Jedná se o výbor kontrolní a o výbor finanční. Ve Veselí máme takový dobrý zvyk, že vlastně zřizujeme ještě další dva výbory, a to je osadní výbor Milokošť a osadní výbor Zarazice. Předsedou výboru musí být člen zastupitelstva. V případě finančního je to radní Evelína Jochová. Kontrolní výbor vede tradičně zástupce opozice Ivan Ohlídal z ČSSD. V čele zarazického osadního výboru je stejně jako v minulých 4 letech Jiří Pavka. V Milokošském převzal štafetu Tomáš Nekarda. Zatímco výbory zřizuje zastupitelstvo, městská rada může ustavit komise, které jsou jejím poradním sborem. Komisi bylo ustanoveno letos 8. Je tam jedna změna, že komise rozvoje se rozdělila na dvě části. Jedna má spíš na starosti takovou tu praktickou stránku, běžný život, stavby, investice, a ta druhá bude spíš zaměřena na takový strategický rozvoj do budoucnosti, výhledy a trošičku nějaké vize. Přesné názvy a složení výborů i komisí naleznete na webových stránkách města, kde se budou postupně objevovat také zápisy z jejich jednání. Nechybí tu ani kontakty, na které můžou obyvatelé města zasílat vlastní podněty a připomínky. Mikuláši s čerty a anděli chodili městem samozřejmě hlavně 5. prosince, ale protože v sobotu 6. se rozsvěcoval vánoční strom na Bartolomějském náměstí, jedna družina tu letos zůstala o den déle. Svátek svatého Mikuláše, tedy sobotu 6. prosince, zahájila ve Veselí nad Moravou zabíjačka. Ta je v tomto termínu pro místní obyvatele novinkou a snad i proto přišlo do areálu komár ochutnat jítrnice, jelita, tlačenku nebo ovar jen pár zájemců. Mnohem navyklejší jsou veselané na trhy a jarmarky, které se několikrát do roku konají na Bartolomějském náměstí. Pokud si chtěli jeho návštěvníci nakoupit rukodělné výrobky nebo ochutnat tradiční lidové dobroty, nesklamali se ani tentokrát. Vedle šperků, sírů, marmelád, sirupů, výrobků ze dřeva nebo nepostradatelných kozoických bálešů se už objevily i vánoční ozdoby a dokonce cukroví nebo perníkové betlémy. K poslechu vyhrávala cymbálová muzika Krepina. A jak se na Bartolomějském náměstí setmělo, rozsvítil se k radosti dětí vánoční strom. Ten doplňuje stromek umístěný za základní uměleckou školou a přináší adventní atmosféru i do této části města. Všechny přítomné děti ovšem netrpělivě čekali na příchod Mikuláše a jeho družiny. Konečně jsme doputovali na Bartolomějské náměstí, na Veselí nad Moravou, kde jsou samé hodné děti a my jsme rádi, že jsme mohli obdarovat dárky. Čert sice vypadal až ďábelsky, hodné děti mikulášská družina přesto obdarovala sladkostmi. Mikuláše oslavili o víkendu i fanoušci country. Přehlídka tanců tohoto stylu se uskutečnila ve zdejším Domě kultury. I když plesová sezona začne až za pár týdnů, v Domě kultury ve Veselí nad Moravou se už uskutečnil country bál. Mikulášskou přehlídku country tanců pořádají v tomto termínu veselští fanoušci tohoto hudebního a tanečního stylu od loňského roku. Můžou se přitom pochlubit velkým ohlasem mezi skupinami z Moravy, které na svůj večer pozvali. Vystupují zhruba po nějakých půlhodinových sekvencích. Vystupují ve dvojicích, teda respektive ve dvou skupinách po sobě, tak aby si ostatní mohli zatancovat. A zatím ten program teda skýtá jak párové tance, tak line dance, tak i jsme tam měli ukázku argentinského tanga, což bylo novinka. Zahájili jsme ten dnešní bál, respektive tu přehlídku, krásným vystoupením dětí z mateřské školy Sídliště Hutník. Do Veselí nad Moravou přijelo celkem 13 tanečních country skupin a z toho 11 předvedlo svá vystoupení. Do 12:30, kdy hlavní část přehlídky končila, tak její účastníci hlavně sledovali, co si připravili jejich kamarádi z celé Moravy. Ty tanečníci jsou z různých okresů, jsou z okresu Břeclav, Hodonín, Hradiště, Výškov. Když se budou rozjíždět domů, tak se s nimi rozloučíme při takovém
jaksi malém napodobeně táborákového ohně, i když to nebude jako ve skutečnosti, bude to pouze fiktivní. Součástí programu bylo i losování 9 hlavních cen z tomboly místní skupině Country Přátelé Veselí nad Moravou, která celý mikulášský večer pořádala, se do ní podařilo sehnat přes 200 položek. Tanečníci z Veselí vystupují na různých akcích po celé Moravě. Mikulášská přehlídka byla vydařenou příležitostí, jak oplatit pozvání s přáteleným souborům a seznámit se s dalšími fanoušky tohoto žánru. Vánoční tvůrčí dílny pořádalo Veselské kulturní centrum ve spolupráci s Centrem pro rodinu. Její návštěvníci si mohli ozdobit třeba skleněné koule na stromeček. Vlastnoruční vánoční ozdoby, dekoraci vánočního stolu, drobné dárky nebo jiné symboly Vánoc si mohli vyrobit účastníci tvůrčí dílny v Zarazickém centru ve Veselí nad Moravou. Při jejím pořádání se spojilo Veselské kulturní centrum se zdejším Centrem pro rodinu. Tady tu akci pořádáme už druhým rokem, v loni proběhl první ročník. Děláme to vždycky ve spolupráci s Centrem pro rodinu, které sídlí tady právě v Zarazickém centru a mají zkušenosti právě tady s vyráběním různých takových věcí a vlastně zajišťováním tvůrčích dílen. Účastníci dílny mohli vystřídat několik stanovišť, na každém tvořili něco jiného. Návody na jednotlivé výrobky našla nebo vymyslela Eva Zacharová. My jsme si do dnešní vánoční dílny připravili výrobky, které připomínají symbolicky Vánoce, takže jako třeba drátkovaná hvězdička, nebo si zdobíme pravé skleněné baňky pomocí tavné pistole, nebo taky andělíčky. A taky ke zvykům vánočním patří skořápky, takže ze skořápek vyrábíme lodičky a taky z takové vonavé bylinkové dárečky, takové balíčky, srdíčka, různé šijeme. Mnohé věci si můžete udělat sami doma, jeden výrobek ale budou mít určitě jen návštěvníci dílny. Jedná se o vlastnoručně ozdobenou skleněnou baňku, čirá se totiž nedá běžně v obchodech sehnat. Je to foukané sklo, pořídili jsme si to od soukromníka a tady to dozdobujeme pomocí tavné pistole a barevných ozdobných tyčinek. Drobné vánoční dárky si můžete vyrobit i na některém z adventních odpolední, které pořádá každou sobotu Veselské kulturní centrum v prostoru za základní uměleckou školou. Magazín z Veselí nad Moravou končí, máme pro vás ale i další novinky. Vy mějte krásný zbytek dne a já se na vás budu příště zase těšit.